Já jsem se teď poslední dobou všímal jedné věci. A to při každé návštěvě benzínové čerpací stanice jsem zjistil, že mi nabízejí jejich věrnostní kartu, nebo se mě minimálně ptají, máte naši kartu? A zjistil jsem, že já tě to u, pamatuju si, Shell, EMV, Lukoil, benzina, Agip, tak je to v zásadě víceméně stejný. A moje reakce je taky vždycky stejná. Já jim řeknu, hele, já nechci žádnou kartu, já chci radši nižší cenu, já nepotřebuji sbírat žádný body, já nejsem, že jo, za prvý nejsem žádný vášnivý motorista a určitě už nejsem člověk, který by kvůli bodům jezdil do nějakých konkrétních míst. A fascinují mě reakce těch lidí, jo, že v zásadě, já nevím, jestli 9 z 10, nebo prostě snad všechny ty případy byly, no to my nemůžeme, my se musíme ptát, my to máme v popisu práce. A my prostě nás kontrolujou. To bylo, myslím, že v Lukoilu mi říkali, na nás posílají tajného zákazníka. My musíme. A my musíme nabízet ještě čokoládu a kafe k tomu. Jo? Ještě taky jakože povinně každýho se prostě ptali. Což mi přišlo jako v McDonald's, tam taky se vás vždycky ptají, jestli chcete ještě ketchup a tyhle ty málo korunové položky, které ve finále udělají hodně. No a já pak zkusím zpravidla říct, tak to řekněte u vás na centrále, že jsou lidi, kteří nechtějí tu kartu, že chtějí radši nižší cenu. A tam je ta reakce taky zpravidla zajímavá. Říkají, no to musíte vy, to my jsme malí páni, to tam v Praze, tam nás vůbec neposlouchají. My jsme úplní, dokonce sem cituju, my jsme tady úplní dementi. Jo, a to překvapilo mě. Tohle bylo u Shellu, já jsem si vzal dokonce jejich letáček. Staňte se členem Shell Club Smart Premium. Že ty lidi říkali, no tak tady je to úplně nejhorší. Já už jsem dělala tady, ale tady je to fakt úplně nejhorší. Tady si o nás myslí, že jsme úplní debilové. Tak zase ve vztahu k tomu, co já dělám, tak mě prostě překvapilo, že v roce 2012 chodí lidi do práce s tím, že si o nich jejich kolegové, starým jazykem hovoří, jejich šéfové, myslí, že jsou úplní debilové, že si to prostě necháme líbit. A ze strany biznisu, jak je možný, ještě v roce 2012 v České republice, že mluvíme o svých kolezích jako o debilech, proč to vůbec děláme, proč se radši nerozejdeme a neděláme něco pořádného, teď pro Boha, do smrti nám zbývá nějakých, pokud člověku bylo 30, nebylo 40, mý oblíbený číslo 13 000 dní, jo? Tak prostě proč dělat s debilama, nebo s lidma, který považujeme za debily, tak to mě vždycky rozesmutní, nebo rozesměje. A jinak o tomhle by se dalo filozofovat dlouho, že jo? Proč dáváme ty karty, zase jako zpátky k podstatě toho, jak funguje ten náš dnešní svět, že jo? Kdy základem je prostě povinnost dělání něčeho, co člověka nebaví. A když člověka něco nebaví, je třeba ho motivovat zvenku. A v dětství, ve škole, to je motivace známkama a poznámkama. Cukr bič klasický, že jo? Že z toho, co děti dělají rádi a dobrovolně, jim dáme povinnost, naženeme je prostě do nějaké školy a protože to dělat nechtějí, tak jim začneme dávat známky. Tím je naučíme filozofii zadarmo ani kuře nehrabe. Takže ty lidi pak vylezou ze školy a už jsou naučený, že do práce se prostě chodí za peníze, že je potřeba, aby je někdo prostě stimuloval, že to je ten důvod, že když není, tak se prostě nepracuje. A máme tady takovou tu epidemii dělání toho, co člověka nebaví, kdy máte ty žáky a studenty, kteří dostávají známky, jinak by tam nechodili, zaměstnance, kteří chodí do práce a dostávají za to ty různý benefity, kafetérie se tomu říká, kromě peněz. A na straně zákazníků, což je, nevím, jak moc si to kdo uvědomuje, tak je to úplně podobná venkovní stimulace formou těchto různých karet, věrnostních programů, spotřebitelských soutěží, hrníčků navíc, stimulace tou reklamou, kdy nám různě jakoby říkají, že když si to koupíme, budeme lepší, nebo když si to nekoupíme, tak máme problém. A
A že je to tak častý, že to naše mysl vyhodnotí jako normální a není to vidět. A teď právě tyhle ty pumpy, tyhle ty Shelly a EMV, ty jsou taky dobrý, tak ty jsou fakt takovou jako pěknou ukázkou tohoto systému, který je prostě kolem nás. Jo, staňte se členem EMV Smile and Drive, úplně nového bonusového klubu. A dostanete tady nějakou pěknou klíčenku, kartičku zase. Je tady, vemte si, jak je to strašně drahý, co oni toho musí natisknout. To je letáček obrovský. Dívejte na to, hele. Objevte svět odměn. Kategorie sport, pohyb, zábava, volný čas, rodina, životní styl, cestování. Tady nějaký formulář je potřeba vyplnit. A tohle je taky pěkný. Všeobecné podmínky a pravidla EMV Smile Drive bonusového klubu. Samozřejmě malým písmem, právnickým jazykem, 13 bodů, bod 13.1, 13.2, všeobecná ustanovení. No to krásné věci. Tak já chci jenom zase říct, přemýšlejme o tom, jestli tyhle ty věrnostní kluby využíváme. A zkusme to možná víc komentovat. A pokud jste z těchto firm, pokud děláte v marketingu, pokud řídíte firmu, vlastníte firmu, tak se zkuste zamyslet nad tím, jestli děláte něco, co vás opravdu baví. Protože když vás to opravdu baví, tak v zásadě do velké míry nepotřebujete ten klasický manipulativní marketing. Nepotřebujete ty známky ve škole, nepotřebujete dětem dávat známky, když se učej, co je baví stylem, kterým jim vlastní, když vám lidi v práci můžou dělat, co je baví stylem, který jim sedí, s lidmi, který mají rádi, nepotřebujete věrnostní karty, nepotřebujete bonusy a kafetérie a věrnostní soutěže, hrnečky s popisem a tušky s logem a všechny ty blbosti, které akorát zamořují planetu, tak jen o tom prosím, přemýšlejme a až budete zase někdy na pumpě, tak se taky rozhlídněte a podělte se o názory, jak se na to díváte vy, jestli jedete v nějakým vědnostním programu, takzvaným vědnostním. Takže tolik, děkuju, čau.